zabil Krysu, zabil člověka, no jo, v jiný době. Jinde ležel v písku morský pouště pláže s nahou ženou. Směje, a pak mu někdo odpustí, možná. Přišli jsme o víc, a je vůbec ten B tady? Teď! Napadlo ho ráno a myslel na soud. Na ten, co zasedá, jde přetržitě od první vteřiny, od první buňky, od rána země. Jo, řekl si a sledoval zrcadlo, když se holil tím starým, věčně špínou a rsí zasraným strojkem s žiletkama.